Dobrý den, vážení. Jsem rád, že se v novém roce 2016 všichni setkáváme u prvního letošního videa, ve kterém si ve zkratce zhodnotíme ten minulý rok. Rok 2015 byl plný radosti a štěstí, ale i zklamání. Překonali jsme spolu několik překážek a hlavně několik met, u kterých bych si nikdy nepomyslel, že bych je mohl zdolat. Jsem rád, že jste vás něčím zaujal. A neřeším, zda jste mi dali odběr, že se vám moje tvorba skutečně líbí, anebo jste mi dali odběr jen proto, abyste se zasmáli. Každého odběru si vážím a musím vám za něj poděkovat. Děkuji i za lajky a dislajky a také mě těší vaše komentáře, které si vždycky všechny přečtu a snažím se na ně odpovídat. Jsem rád, pokud mi dáte jakoukoliv zpětnou vazbu, která mě posunuje zase o něco dopředu a já díky tomu vylepším svoji tvorbu. Je přece důležité si uvědomit, že my youtuberi neděláme tvorbu jen pro sebe, ale hlavně pro vás diváky a chceme, aby se vám také líbila. U videí skutečně kolikrát strávíme 4 až 10 hodin a jsme rádi za každou vaši zpětnou reakci, jak se vám to líbilo a nebo nelíbilo. Dělá mi radost, pokud na nějaké akci, které se zúčastním, za mnou přijdete a oslovíte mě. V roce 2015 se mi podařilo překonat několik mezníků. Jedná se o více jak 260 tisíc zhlédnutí a o víc jak 3800 odběratelů. Sám o sobě můžu říci, že jsme v tom minulém roce udělali skutečně dost práce a velice dobře vím, že bych to bez vás nezvládlo. Proto vám musím říct to jedno důležité. Patří vám za to velké díky. Všechno se začalo odvíjet mým pornotagem, který jsem vydal 15. ledna jako speciál za dosáhnutí 500 odběratelů. Toto video dnes patří k nejpopulárnějším videím na mém kanálu, který již vidělo více jak 45 000 lidí. Kromě sledovanosti má tento tag i jiný rekord, a to počet lajků. Jako zatím jediné moje video překonalo 1200 lajků. Také bych chtěl zmínit, že jsem byl na několika youtuberských akcích. Jednalo se o český Kravkon v Praze, byl jsem také na obou Kravkonech v Brně a na LP turné v Hradci Králové. Atmosféra na každé z těchto akcí byla sice jiná, ale vždycky jsem si to užil, a to hlavně na českém Kravkonu v Praze. Mezi věci, které se mi podařily, tak bych chtěl zařadit i můj první rozhovor pro internetový magazín objevit.cz. A bohužel, co se mi moc v roce 2015 nepovedlo, tak byl počet filmových recenzí. Oproti předchozímu roku jsem jich natočil jen 9, což je skoro polovina z roku 2014, ale to nevadí, protože bych to chtěl letos napravit. Sám za sebe můžu říci, že jsem s rokem 2015 spokojen, ale i přesto se pokusím letos ještě něco vylepšit. A ještě jeden vzkaz mým hejtrům. Nehodlám končit a budu ve své tvorbě pokračovat a nepřesvědčíte mi o opaku. Ještě jednou vám všem děkuji za to, že jste se mnou a budu se těšit u nějakého dalšího videa. Dnešní proslov nemůžu skončit jinak než slovy. Nezapomeňte se množit a mějte se rádi.